s vámi, s lidmi, kteří chcete zabránit věcem, které se vám nelíbí. Co se vám nelíbí? Že Babiš chystá od října další lockdown, uzavřít národ, zavřít restaurace, školy, sportoviště. Kdo tomu nevěří, ať se vzpomene na loňské léto, že Michale? Nebyla žádné opatření, každý si myslel, že jsme z toho venku, nejsme a nebudem. Globalisti mají svý cíle, o tom zase ví Michal víc než já, že jo? No, tak... O tom, co se vlastně chystá z Říma, kdo nám sem posílá posly, to vám řekne Michal, já to jenom dokončím. Bude 6 demonstrací každou neděli, oni to už nebudou vlastně demonstrace, budou to meetingy, happeningy, které pořádáme společně s Aliancí národních sil, paní Vítovou, Michalem a dalšími aktivisty. Tady před ministerstvem, já budu citovat jednoho svého kolegu a kamaráda Patrika, před ministerstvem vrážd, jinak už se tomu říct nedá, kde se budeme bavit o tom, nechceme další lockdown, nechceme násilím vakcíny, nechceme žádné zdravotní úkony na dětech v základních školách bez přítomnosti lékařů, zdravotních sester, pediatrů a zákonných zástupců. To se tady bude dít a každopádně já s tímto mobilem vstupuji do kampaně, protože zatočím s prohnanými politiky, budu je sledovat. Budu je sledovat na každém rohu v poslaneckém sněmovně, v bufetu, na chodbách a pozor. Na rozdíl od pana Zítka si nepletu pravého primulu od jeho dvojníka a taky poznám pravého Babiše. Takže já budu točit ty opravdové lidi, opravdové politiky, kteří rozhodují o vašich osudech a ne jejich fejkové dvojníky. Protože jako novinářka, která působí 20 let, už je dokážu poznat. Tak Michale, a jaké posly nám sem posílají z Říma? No tak z Říma nám sem poslali posly, že na podzim Evropská unie chce rozhodnout o povinných kvotách na imigranty. A je velmi zajímavé, že z Říma posly poslali a Babiš o tom nic neříká. Ani Piráti. Piráti mají na Palackého náměstí základnu. Tamhle. Tamhle vedle, přímo takhle před náma je základna Pirátů, kde plánují všechny ty své opatření, která chystají. No Soroševo spíš nařízení, ale, ne Piráti? Tak. A tedy z Říma vyslali posly jedny, že budou povinně imigranti. To poslala Luciana Lamorghese a katolická církev. A druhý posly vyslali italský bankéř Draghi. A ti poslové mají přesvědčit Evropskou unii, aby jsme se zadlužili. Protože Italové, Španělé, Řekové, Portugalci a Francouzi, a kdo ještě už nemají, už jim nikdo nepůjčí, už jsou prostě nepůjčitelní, tak přišli s nápadem, že se odstraní, totiž v Evropské unii existuje takzvané nařízení, které zabraňuje půjčovat si do nekonečna peníze a oni chtějí to nařízení jaksi zlikvidovat. A tím budou moct si půjčit a dostávat dotace. Takže Babiš nás chce brutálně zadlužit. Babiš nás chce zadlužit. No to je právě proto jsme před tím ministerstvem, protože tady to bude stejný, jako to bylo loni, kdy Hamáček s Vojtěchem tady na tom ministerstvu soutěžili, vyhlásili si soutěž, kdo koupí z Číny dražší roušky. A dražší respirátory. 1,700 korun stál respirátor, tak, ne? Co objednali? Úplně, kam se hrabe německá poslankyně, která v Německu dělala to samý. A jela na Babiše. Tady tíhle ti dva vyhráli evropskou soutěž o nejdražší roušky snad. No jo, zadlužili tím zemi, zavřou se nemocnice pravděpodobně, nebo nebude vůbec dostatek péče. A teďko právě rakouský ministr financí vyslal své vlastní, on tedy nevyslal posly, on objíždí Evropu sám, aby se zabránilo tomuto zadlužování, protože když se to zadluží, tak bude snížená zdravotní péče. A pro Jana vám vysvětlí, co znamená snížená zdravotní péče. Co všechno nebudete mít za operace? Kvůli Babišovi. Kvůli Babišovi. Kvůli Babišovi a tomu, co tady teď Michal vysvětlil, že Babišovo vlastně úkol od globalistů je zadlužit naší zemi. Vaše maminka bude potřebovat kyčelní kloub, nebude na něj. Budou se odkládat operace. Plánované operace, operace nákladné nádorů, operace kyčelních kloubů, vůbec kolem, mozku. Jakmile se totiž stát zadluží, tak na něj pošle Mezinárodní měnový fond komisi a ta komise nařídí vždycky a pravidelně zavřít 10 až 20% nemocnic. Sami vidíte, kolik jsme už zavřeli nemocnic. A teď to bude pokračovat. Takže proto Jana zahajuje kampaň, protože tímhle mobilem ona může zatočit s těma politikama. Protože jak si ta Tarabová si myslí, že je konfidentka, protože má informace, jenže ona není konfidentka, ona je pouze chytrá. Každopádně
pokud chceme zatočit s prohnanými politiky, tak musíme Babišovi sehnat hlasy. Já jsem lidičky taky doufala... Vidíte? Pardon. Ještě, že jsi tady. Má z toho, jo? Oni přepadli. Takže řeknu to takhle, sebrat hlasy. A já jsem rok a půl doufala, že všechno, co jste psali, demonstrace, revoluce, defenestrace, že se to stane, ono se to nestane. Vlastence, které nekandidují, nerozhodli se jako my postavit se Babišovi tváří v tvář, prosím, aby mu aspoň nedělali volební kampaň. Ať už to děláte cíleně, že vás za to někdo zaúkoloval, zaplatil, nebo ať to děláte jenom z dobré vůle, ale naivity, to vás nekritizuju. Většina z vás jste mý kamarádi, kromě konkrétních jedinců. Prosím vás, dejte si školení v PR agentuře, zaplaťte si to, dostáváte od lidí peníze na ty transparentní účty. No pokud... řekni, jak se školila Bobošíková. Bobošíková na Nově mě školila. Tak. My jsme tam spolupracovali, já jako začínající redaktorka, ona jako paní madam moderátorka se... Málo kdo ví, že se bála chodit za Bobošíkovou. Ne, já, všichni se báli chodit. Za Bobošíkovou tahali jsme tu nejkratší sirku, protože nic horšího, ani seřvání od Zuny, ani čejkový všetečkový nebylo horší, než ten den v neděli muset jít za 7 dní, nebo jak se to jmenovalo? 7 dní se to jmenovalo. Jít za Bobošíkovou, to byl nejhorší trest pro kohokoliv. Kdo si vytáhnul nejkratší sirku a musel jít za Bobošíkovou, tak ten byl tam od rána kdo opravdu si, kdo si tu sirku vytáhnul nejčastěji? asi Jana, protože je vyškolená. Ale potom děláme samostatný díl. Dobře, v samostatném dílu se dozvíte nejrůznější... O tom, jak se Bobošíková chovala na Nově, přesně tak. Takže moc vás prosím, pokud po něm budete házet vajíčka a promovat mu jeho reklamní kampaň, volební kampaň a podepisování knihy, které by bylo jinak pro pár fanoušků, co fanoušků, nezaměstnaných v Ústí. My se distancujeme od násilných demonstrantů, kteří vyvolávají pouze násilí, a některých lidí, kteří se jenom baví tím, že na Facebooku stejmují tohle zbytečné násilí. Přátelé, já to nemyslím zle, jste mi většina kamarádů, ale pokud po něm hodíte vajíčko a jeho mizerné volební kampani uděláte promo v hlavních zprávách celého světa, tak tím z něj vytváříte jakousi oběť a jeho skalní fanoušci se zase semknou a bude mít 40% hlasů. Prosím, vraťme se s demonstracemi na ty náměstí, před parlament, demonstrujme tak, jak to dělají ve světě, ale nepromujte mu jeho volební kampaň. Vytvoříte z něj hrdinu u sekty covidářů. Je to tak, Michale? Je to tak. A aby Jana mohla svoji kampaň rozjet, tak kdo ji máte rádi, kdo chcete, aby to, tak ona vám řekne číslo účtu, nebo kde je ten účet. Tak tady můžete potřebovat, to bude transparentní účet. Takže přátelé, aby už nás hejterské skupiny neprovázely historkami o mém životě, o tom, jakého mám milence, co se mi zase stalo a tak dále. A neměli jste prostě pocit, že ty peníze jdou na něco jiného. Rozhodla jsem se, že všechny příspěvky na kampaň, o které vás opravdu prosíme, žádáme, půjdou přímo na Alianci národních sil k paní předsedkyni Vítové. Teď to číslo byste měli vidět. Na webu Alianci národních sil jsou přesně podmínky, takže prosím posílejte částku do 999 korun. Kdo pošle větší částku, tak tam je kupní smlouva, tu skačí naskenovat do telefonu, poslat paní Vítové, která každý desetník vykáže, že to šlo na kampaň, na akce, na mítingy, na plakáty, na všechno, co kampaň obnáší. Pokud se kampaň povede, budete mít jedinečnou šanci, protože Jana zamíří svůj mobil ve sněmovně na všechny ty prohnané politiky, kteří vám neříkají, co chystají, scházejí se tam po tajnu, jsou známí tím, že mají tam levný alkohol, tak ho nestřízně používají a ona na něj namíří ten mobil a udělá vám z toho reality show o prohnaných politicích. Jasně, musíte přece vidět, co se tam doopravdy děje a musíte si být jistí, že já aspoň poznám, kdo je pravej Primula a pravej Babiš, že jo? Protože jsem s nima skoro x let jako novinářka Novy v tom parlamentu strávila, takže si opravdu nepletu. A pokud si nejsem jistá, tak si to dokážu ověřit. Nedělejme už takovýhle show, nedávejme jim v podstatě tu možnost se nám smát, chovejme se profesionálně a útočme na ně, ať víte, co tam dělá. Lidičky, mějte se moc hezky, mám vás moc ráda. V neděli se teď uvidíme ještě na Václaváku v 11, doufám, že s ostatními vlastenci to zvládnem. A od neděle 22. Snad se zase nezbijou. Snad se zase nezbijou.
A od neděle 22. srpna tady na Palackém náměstí každou neděli se mnou s Michalem, s paní předsedkyní Vítovou, členy Aliance národních sil a taky se známými osobnostmi, které vám vždycky před každou nedělí zveřejníme na mých facebookových a Michalovo facebookových stránkách. Michale, ještě nám řekni ty fotky paní Tarabové. Dneska to byla lavina internetem. A no tak jako mě, já jsem říkal, že nebudu kandidovat ve volbách, protože já podporuji všechny vlastence, ale nelíbilo se mi, že se tady objevila skupina vlastenců, kteří napadají ostatní vlastence, ať je to Okamura, ať je to Tricolore, ať jsou to Svobodní, ať je to Jana Petrková, která je konfidentka údajně od toho, od Koudelka STS Brod, tak tedy u STS Brod se mi nikdy neviděl, tak nevím, odkud má Tarabová ty informace. No nicméně, tak jsem zveřejnil nějaký fotky, že ta Tarabová nadávala na toho Okamuru kvůli tomu, že odmítá uprchlíky. Už v roce 2017 účastnila se nějaký konferenci Evropské unii, jezdila do Bruselu poslouchat rady, jak budovat Evropu od Jean-Claude Junckera, předsedy Evropské komise, tak tam přímo jezdila, aby jí radil. No a dokonce se sešla s Danielem Hermanem, což každý Čech musí vidět jako velice diskutabilní otázku, pač Daniel Herman je přesvědčen, že za druhé světové války ne Němci škodili Čechům, ale Češi škodili Němcům. A veřejně tyhle věci tady disputuje a dostal dokonce vyznamenání největšího německého protislovanského válečníka Karla Velikého. A tahle paní se vydává za vlastenkyni a fotí se s Danielem Hermanem na selfiečka a vychloubá se s tím. Tak jako tohle, já si udělejte představu sami, co je to za lidi a proč hlavně napadají. Mně se nelíbilo, že napadali Okamuru, Volného, Klause, každýho a Vojaně, že by kládali, že je konfidentka. Žijí prostě většinou vždycky důkazů, platí, no? Že konfidenti většinou potom označují za konfidenty ty ostatní. Tak jste viděli nějaké fotky, tak si z nich udělejte svoji vlastní představu a Jana do toho jde transparentně. Jak vidíte, má nějaký zdravotní problémy, přesto do toho jde. No tak já jsem hlavně na žádný konference s předsedou Evropské komise nechodila a paní Jorovou bych si nesedla u stolu nikdy. No a protože Jana je reportérka, tak ona vám začne odhalovat, co všechno na vás chystají. Že vás ty masivně zadlužit, no a ty dluhy, vlastně peníze, které se půjčí na vás, no tak ty se vrátí Babišovi a ten o nich bude rozhodovat a bude mít více dotací, ještě více dotací a nakonec to dopadne tak, že my všichni budeme chudší a ještě chudší a Babiš bude bohatší a ještě bohatší. A my budeme... Jak to dělal David Tesař, jak to dělalo spoustu skvělých lidí, které mám ráda, pojďme se vrátit k tomu původnímu záměru. Tak, s tímhle mobilem zatočíme s prohnanými politiky. Lidičky, mám vás ráda. Hezký večer, užijte si čtvrtek, zítra ještě práce, bohužel. Brzo bude sobota, těšíme se na ní. A v neděli na Václaváku. Mějte se moc hezky.